kapitola 0 až 20b, strana 9, cvičení 3. Přečteme si zadání. Pokračuj v řadě a napiš. Tak jdeme na to. 0 plus 5 rovná se 5. 5 a Matýsek říká přičti pětku. Plus 5 rovná se 10 a tato řada spočívá v tom, že stále připočítávám 5. Je to pravda? 10 k 15, ano, plus 5. Od 15 ke 20 zase přičtu 5, plus 5. Výborně, tak tato řada 0, 5, 10, 15, 20 spočívá v tom, že stále připočítávám pětku. Šlo by to i dál. Jak by to pokračovalo? Dovede to někdo? Nevím, podívám se na tu druhou řadu. 20, tentokrát minus 5 rovná se 15. A stále minus 5 rovná se 10, takže tato řada je o odčítání 5. 10 minus 5 rovná se 5, z 5 na 0 se dostanu zase, když odečtu 5. 20, 15, 10, 5, 0. Výborně, dvě řady máme. Dodělané, pokračovali jsme. No a naps, dopsali.